Vítaj na mém tréninku Oživ svůj biznis, vizuální storytelling pro podnikatele v MLM. Jsem Katarína, budu tvým průvodcem světem vizuálního vyprávění příběhu. Má cesta začala už v mladém věku, kdy jsem se dala na studium fotografie a vizuální tvorby. Jako grafický designér, postproces specialista jsem nabírala zkušenosti v reklamním sektoru a postupně jsem si vybudovala kariéru ve vizuálním marketingu, kde jsem spolupracovala s různými značkami na jejich marketingových kampaních. Moje vášeň pro tuto práci pramení z víry, že silný vizuální obsah může mluvit hlasitěji než slova a má schopnost propojit lidi s produkty na osobní a emocionální úrovni. Cíle tohoto mini tréninku jsou poměrně jasné a jsou postaveny na základě toho, co považuji za klíčové pro úspěch v jakémkoliv biznisu. Naučíš se, proč je vizuální vyprávění příběhu tak mocné a jak může změnit způsob, jakým tví potenciální zákazníci vnímají tvůj produkt nebo službu. Představíme si, jak vytvářet přitažlivý a smysluplný vizuální obsah, který vypráví příběh, a to i s omezenými zdroji nebo technickými dovednostmi. A nakonec si podiskutujeme o tom, jak tyto koncepty uplatnit přímo ve tvém malém biznisu, aby tvé zprávy rezonovaly přímo s tvojí cílovou skupinou a pomohly ti budovat silnější vztahy a zvýšit prodeje. Těším se na společnou cestu za oživením tvého biznisu pomocí silných vizuálních příběhů. V této části si probereme klíčovou roli vizuálního storytellingu a multilevel marketingu a proč by měl být neodmyslitelnou součástí tvé obchodní strategie. V digitálním věku, ve kterém právě žijeme, je vizuální obsah králem. Statistiky ukazují, že lidé zpracovávají obrazy 60 000krát rychleji než text. To zdůrazňuje, jak mocný může být obrázek nebo video ve tvé komunikaci. Multilevel marketing není jenom o prodeji. Jde o vyprávění příběhu, které rezonují, vytvářejí zkušenosti a budují důvěru. Vizuální obsah ti umožňuje vytvořit emocionální propojení se svými zákazníky, ukázat autenticitu tvé značky a zvýšit její hodnotu v očích publika. Pojďme se nyní podívat na několik případových studií, které ilustrují sílu vizuálního vyprávění. Například značka sladkosti Cadbury se může pochlubit nejoblíbenější reklamou všech dob, přestože tvůrci byli kritizováni za radikální odchod od předchozích komunikací. Reklama měla premiéru v roce 2007 a vznikla pod taktovkou agentury Felon. Celý spot byl zaměřen na gorilu, která bubnovala na skladbu In the Air Tonight od Phila Collinse. Spotřebitelé se dozvěděli, o jaký produkt se jedná až v závěru spotu, který byl věnovan čokoládě Dairy Milk. Tato firma používala virální marketingovou strategii a taky překvapení až na samotném konci celé reklamy. Cookie Kell je zase marketingová kampaň od MV Naturalit. Tato kampaň byla zaměřena na propagaci proteinových produktů MV. Hlavním poselstvím bylo zdůraznění důležitosti energie pro dnešní podnikatele v rychlém tempu života. Kampaň byla doprovázena chytlavou tematickou písní, která udržovala pozornost publika. Takže další znak. Dobrá píseň může upoutat. Angažovanost a prodeje. Vizuální storytelling má přímý dopad na angažovanost a prodeje. Například studie ukázaly, že příspěvky na sociálních sítích s relevantními obrázky mají o 94% vyšší angažovanost než ty bez obrázku. Ve světě, kde je pozornost klíčová, vizuální obsah pomáhá tvému poselství vyniknout a zůstat v paměti. To může vést k silnějším vztahům se zákazníky, vyšší lojalitě značky a nakonec k zvýšení prodeje. Tento účinek je dvojnásobný v MLM, kde je důvěra mezi prodejcem a zákazníkem zásadní. Při využívání efektivního vizuálního vyprávění můžeš tento vztah posílit, což ti pomůže nejen udržet stávající zákazníky, ale také přilákat nové.
Vizuální storytelling není jen marketingový nástroj, je to umělecká forma, která pokud je použitá správně, může vést k výraznému růstu ve tvém biznisu. Lekce 2. Základy fotografie a kompozice. Vítej v této esenciální části tréninku, kde se ponožíme do základu fotografie a kompozice, abychom rozšířili tvé schopnosti vizuálního vyprávění příběhu. Tato dovednost není pouze pro profesionální fotografii. Je to nástroj, který ti pomůže lépe komunikovat hodnoty tvých produktů a příběhy značky. Dobře, začněme tím, jak můžeš vytvářet uchvatné snímky přímo na svém smartphonu. Ano, nemusíš investovat do drahého zařízení, stačí ti telefon a správné techniky. Klíčem je zaměřit se na stabilizaci ruky pro ostré snímky a na využití přirozeného světla kdekoliv a kdykoliv je to možné. Nyní přejdeme k základům kompozice, což je způsob, jakým uspořádávat prvky na fotografii. Mluvíme tady o pravidle třetin, které je základním konceptem, jež ti pomůže lépe rozmístit objekty a vytvořit dynamické snímky. Podívej se, jak vyvážení a symetrie mohou přidat klid a pohodu do tvých obrázků, zatímco kontrast a barvy mohou přitáhnout pozornost a vyvolat emocionální odezvu. Atmosféra a emoce. No a konečně projdeme si, jak použitím osvětlení a perspektivy můžeš vyvolat určitou atmosféru. Chceš, aby tvůj produkt vypadal vznešeně a luxusně? Měkké rozptýlené osvětlení může být klíčem. Hledáš dramatickější příběhově orientovaný vzhled? Experimentuj s tvrdým stínováním a kontrasty. A pamatuj, že úhel, ze kterého fotografuješ, může příběhu pomoci dodat různé nálady. Od síly a dominance po zranitelnost a intimitu. Doufám, že tyto rady ti otevřou oči pro nové možnosti, jak vylepšit své vizuální vyprávění příběhu a jak vytvořit silné, emotivní vizuály, které osloví tvé zákazníky a posílí tvoji značku. Nyní se těším na tvé otázky a na společné diskuse o tom, co jsme se dnes naučili. Jak vyprávět příběh jedním snímkem? V dnešní digitální době se GIFy staly neodmyslitelnou součástí online komunikace. A teď pojďme na to, jak se tvoří GIFy. V rámci tohoto mini tréninku jsme se zaměřili na klíčové aspekty úspěchu v malém biznisu, přičemž jsme se věnovali významu vizuálního storytellingu a základům tvorby obsahu.